Nejlepší hráčka hostujícího týmu Michal Mlinková u mikrofonu Asper TV. Chtěl bych se tě, Míšo, na úvod zeptat, jak se ti dnes hrálo? Mně se hrálo dobře, běhalo se mi dobře i se spoluhráčkama jsme se dobře. To většinu gólu jsem dala z dorážek, takže super. Vyhráli jste 9-3, jaké je tvé hodnocení utkání? První třetinu jsme hráli fakt dobře, druhá už byla slabší, ale v té třetí třetině jsme hodně polevili, ale jsme rádi, že jsme to uhráli 3 body. Se Šumperkem už jste dnes hráli po druhé v této sezóně, první utkání jste vyhráli poměrně jednoznačněji, když dnes to bylo také docela jednoznačné. V čem byly ty dvě utkání odlišné? Tak Šumperk se určitě hodně zvednul, získal víc zkušeností a hrál mnohem líp než ten první zápas. Dobře, díky moc, ať se daří. U mikrofonu Asper TV je po utkání Šumperku proti Liberci trenérka hostujícího týmu paní Lenka Bartošová, která by se chtěla zeptat na její hodnocení utkání. Tak nám se povedl vstup do zápasu, což bylo nějakých 10 minut, ale pak bohužel jsme přestali dělat základní věci a Šumperk najednou zjistil, že může hrát a chtěl hrát víc než my a začal nás v některých chvílích dobře napadat a to nám dělalo docela velké problémy. Čím si vysvětlujete takový zlom v tom pojetí vaší hry, když jste rychle vstřelili 4 branky a potom jste se více jak 20 minut nedokázali prosadit? No, to bych věděla, tak bych na to dokázala zareagovat, ale bohužel prostě, když hráči najednou přestanou dělat základní věci, že prostě čekají na míček místo, aby šli proti míčku, aby urychlili hru, prostě aby to netahli do dvou hráčů. Prostě to je najednou, že ty hráči si myslí, že individuálně se prosadí asi a přestanou prostě hrát kombinačně. A to je ta chyba. Děkuju. A na závěr bych se chtěla zeptat na takovou trošku specifickou otázku. Vzhledem k tomu, že vám se celkem daří, jste na špici extraligy. A kolegům hokejistům a fotbalistům se v jejich nejvyšších soutěžích zas tak moc nedaří. Zaznamenali jste trošku třeba přísun většího počtu diváků na vaše domácí utkání? No, musím říct, že třeba proti Heberentu, když jsme hráli, tak jsme měli 140 diváků, což bylo úplně super, ale to byl asi jeden zápas, bohužel, takže si myslím, že nám to moc nepomohlo v tomhle tomu. Ale bylo by to fajn, kdyby to pomohlo. Tak jo, díky moc, mějte se.